Ty jsi jinak nedávno psal, že jsi měl jeden takový problém s bankou, konkrétně s Raiffeisen Bank, že ti tam zrušili účty kvůli tomu, že něco děláš s Bitcoinem. A hele, s tím Trumpem, jako to je šílená horská dráha a tak my jsme kovaný prostě z těch předešlých bull marketů. Jak řešíš obsek? Jsi v pohodě s SPZ-kou na svém Mustangu? To, že by, já nevím, státy začaly zabavovat Bitcoiny z ETF nebo z bank, z Revolutu, doufám, že se toho nedočkáme. Můj předpoklad je, že ten bull market prostě pojede dál. Zdravím a vítám u dalšího dílu CryptoPleb. S mým dnešním hostem je můj kamarád Luboš Kovařík, zakladatel projektu Štosuj. Luboši, já tě vítám, ahoj. Čau Honzo a díky za pozvání. Stejně jako na minulého hosta, tak jsem si na tebe připravil takový shrnutí v rámci AI na Grogu, který mi o tobě řekl. Štosuj.cz je evangelista Bitcoinu, který vyměnil chaos kryptoměn za klidnou práci na automatizované strategii. Káže disciplínu DCA a tvrdě hodluje, zatímco sní o oranžovém trezoru a státním FOMO převratu. Mi pak řekneš, jestli to na tebe sedí nebo ne. Komunita na X si Štosuj pochvaluje Bitcoin v kapse, to označuje za nutnost pro spoření v Bitcoinu a Chaincamp chválí Lubošovi workshopy o DCA. Tak co na to říkáš? Funguje to na tom Grogu nebo ne? Moc pěkný shrnutí, jo, tak ono to asi vzalo pár nějakých postů a hezky to shrnulo takhle. Že s ním o oranžovém trezoru, to je pravda. Chci se stát Bitcoin maximalistou, pořád ještě držím nějaký zbyteček v Etheru a hrozně mi to štve, takže příští trezor bude oranžový. OK. Dobře, tak pojďme se do toho pustit rovnou. Moje klasická otázka na začátek. Co pro tebe znamenají peníze? Svobodu dál, ale tady všechno bylo řečený už prostě, jo, já asi k tomu nemám víc co dodat, jo. Ale počkej, hele, já jsem se na to připravil. Vytáhnu tady na tebe Uno reverse kartu a zeptám se já tebe. Co pro tebe znamená mít peníze? Mít peníze? Jo, ale já jsem se tohohle tak trošičku bál, když se mi na to někdo zeptal, zatím se mi na to ještě takhle nikdo nezeptal. Já bych řekl asi úplně to samé, pro mě to znamená mít svobodu, znamená to pro mě mít určitě nějakou jako pojistku v tomhle nepředvídatelném dynamickém světě. O tom se, myslím, dost pobavíme potom v rámci exit strategie, což bude jedno z našich hlavních témat. A prostě bez peněz to nejde. Bez peněz to nejde a čím víc, tím líp. Prožil jsi nějaký etapy života, kdy prostě jako prachy nebyly, no ne. To jsem mimochodem zjistil, jako, že jako to je prý označení boomenu, jako, že říká, jako nemají prachy a nová generace Z má nový pojem finanční úzkost. Tak to je jako novinka, co jsem slyšel teď. Finanční úzkost. No, já se tomu jako nedivím. Já věřím, že určitě nějakou úzkost mít budou. Většinou takhle, když čtu podobné články, tak si ty mladí stěžujou, že nedosáhnou na ty byty, což jako neplatí jenom v rámci generace Z, to platí jako i v mojí generaci, týká se to nás mileniálů. A jako je to pravda, no, jenom prostě myslím si, že my máme trošku tu výhodu, že máme vhled jak do těch peněz, tak do těch financí, máme vhled do toho Bitcoinu a nějakým způsobem si myslím, že dokážeme ty peníze vydělat, získat a zaopatřit se, ale věřím, že spousta mladých lidí, kteří jako začínají, tak vidí tu budoucnost pesimisticky a že z toho mají trochu úzkost, se jako popravdě nedivím. Tak. Ale já taky začínal jsem prostě po nějakých brigádách a pak úplně za nějakých, 58 korun na hodinu, když jsem to zpětně počítal v Plzni ještě, když jsem pracoval. A pak samozřejmě cesta byla jít sem do Prahy, do nějakých větších korporátů, kde jsem prostě oběhal, jako pracoval v hodně firmách takhle velkých nadnárodních a ty peníze pak jako přišly, žil jsem si nějaký, řekněme, spokojnější život prostě v IT s nadprůměrným platem a našetřil jsem na takové ty důležité věci, prostě zázemí doma, že jo, auta, cestování, ale vlastně pak najednou už se dostaneš do té další fáze života, kdy už teda těch peněz je dost a zase začneš upřednostňovat právě tu větší svobodu. Tak mě to přimělo nakonec k tomu ty korporáty opustit a začít podnikání. No a jaký byl vůbec jako proces, ten přechod z toho korporátu přímo tady vlastně do toho bitcoinového odvětví, když to takhle povím? No, bylo to docela krutý. Protože, že jo, já klidně můžu říct jako nějaký konkrétní čísla, tak já jsem třeba v IT na kontrakt vydělával třeba 150-160 tisíc měsíčně čistýho a pak jsem spadnul na nulu, kdy jsem fakt opustil tu poslední práci vlastně u General Bytes, výrobce těch bitcoinových automatů, bitcoin matů
a šel jsem dělat teda štosuj, tak ze dne na den vlastně příjem 0, že mi tam pomohly nějaký právě našetřený peníze, pak prodal jsem Mustanga, že jsem říkal, z toho jsem něco naštosoval teda, ale taky hlavně to bylo pak na ty výdaje, když se to podnikání teprve rozjíždělo a což to ty první 2 roky vydělávalo, tak vlastně šlo zpátky do té firmy další vývoj, trochu nějaký marketing a tak a že ty první 2 roky byly fakt těžký a pak ten druhý rok jsem si bral třeba 10 000 měsíčně na DPP z toho, takže když to měl jako spočítat zpětně, kolik mě ten jako založení toho startupu stálo na tom ušlém zisku, co jsem nevydělával na těch korporátech, tak to může být třeba 5 milionů teďko zpětně, ale vlastně já se na to nekoukám takhle, já se na to koukám, že jsem mohl začít dělat něco, co mě baví, co mě naplňuje a co prostě pomáhá tady dalším tisícům lidem a pomáháme šířit tady tu myšlenku bitcoinu, pravidelného spoření, při globální nestátní peníze a třeba ty vztahy v komunitě, které jsme si vytvořili, jak se potkáváme na konferencích, meetupech, takhle různé spolupráce, tak to je pro mě mnohem víc než to číslo na tom bankovním účtu teďko. A samozřejmě je to nějaká investice, která doufám, že se vrátí v budoucnu, že eventuálně ten startup může vydělávat víc, než jsem měl v těch korporátech a zároveň s tou větší, řekněme, časovou i třeba lokační svobodou, protože tohle to můžu dělat odkudkoliv a nejsem tady vázaný na nějaké místo v kanceláři. Jo, to si řekl moc hezky, já na to koukám dost podobně a myslím si, že pokud pracuješ někde, kde tě to nevysloveně jako nebaví, ale není tam ta vášeň, neděláš to vyloženě prostě tím srdíčkem, tak tam podle mě to množství peněz nehraje roli a nejde to dlouhodobě udržet. Já sám to znám na sobě a nějakým způsobem se snažím prostě dostat víc do toho bitcoinového ekosystému a tak dále, takže myslím si, že vím, jakoby, o čem mluvíš a naprosto s tím souhlasím. Já jsem rád, že jsi tam použil to slovo vášeň, protože právě ten bitcoin je pro mě ta vášeň a vidím tam nějaký ten vyšší smysl, hlubší smysl a tím, že můžeme pomáhat těm dalším lidem. Já jsem si třeba teďko sepsal tu naší misi a vizi, štosuj projektu, tak jsem to sepsal jako, že pomáháme v Česku a Slovensku s edukací o bitcoinu a pomocí automatizace vlastní strategie dopřáváme lidem klidný spánek. Jo, takže to je nějaká ta formule, ta rovnice, edukace plus automatizace rovná se klid a je vlastně skvělý, když pak třeba za mnou přijdou ty lidi na konferencích nebo někde, že fakt přesně takhle jim to zafungovalo, že tomu jako nevěřili, že si to nakupovali nějak ručně, ale jakmile zkusili to štosuj a vlastně vypustili z toho ty emoce a ten nástroj prostě pracuje za ně, tak mají fakt klidnější spánek, tak to je super. Ta klidná hlava bývá k nezaplacení. Zůstaňme teda u toho tvého projektu. Ty jsi štosuj zmiňoval v několika podcastech, já myslím, že většina mých diváků tě určitě zná. Nicméně pojďme to stejně jakoby vzít trošku od začátku, jenom mi řekni, co teda děláš štosuj a pak probereme, ty jsi říkal, že jsi si sepsal nějaký vize, plány do budoucna, tak bychom třeba probrali, jaký jsou tu jako aktuální novinky, co plánujete a tak dále, ale pojďme teda začít od toho základu, teda co to je štosuj a ještě jednou teda, co děláte. Takže štosuj pomáhá s automatizací vlastní strategie, což je dost širší pojem. Možná na začátku jsme byli vnímaní jenom jako na to pravidelné spoření do bitcoinu, to DCAčko, ale trošku to jako rozevíráme, ten záběr. Takže štosuj funguje jako taková nadstavba nad kryptoměnovou burzou nebo směnárnou, takže my reálně neděláme tu směnu, tohle je důležitý vlastně na začátek říct, že nám lidi neposílají ty peníze a reálně se neděje ta směna, ale dávají nám vlastně jenom takovej, řekněme, dálkový ovladač k účtu na té jejich burze a u nás si nastaví strategii a my pak za ně mačkáme tlačítko na tom ovladači, jo, prostě teď se má nakoupit, teď se má prodat za nějakých podmínek, jo, takže i kdyby třeba štosuj zmizelo, tak vlastně uživatel má pořád přístup k té svojí burze, kde reálně ty peníze jsou, nemůže takhle o to přijít. Vy jste jenom proxy prostě mezi tím. No, taková proxy, řekněme, taková nadstavba. Takže pak už člověk může používat vlastně jenom to štosuj, vůbec na tu burzu nemusí chodit, protože všechny ty informace vidí na štosuj, má tam nastavenou tu strategii a jak buď takhle ty pravidelné nákupy, nebo tam jde i vlastně kdykoliv udělat jednorázový nákup nebo prodej a
Takže to je takovýto základní DCAčko, který ale vlastně většina těch burz má i sama. Jo? Buď se to jmenuje nějaký pravidelný nákup, nebo nevím, automatický spoření, jo? Recurring buy, podobně. Takže to není tak velká přidaná hodnota, ale co my se snažíme, tak pomoct těm uživatelům víc to nějak optimalizovat, tu strategii. Takže je tam několik úrovní, jak tohleto vylepšit. Buď nějaká limit strategie pro chytání cenových poklesů, když například v rámci té tvojí týdenní DCA frekvence dojde k nějakému cenovému poklesu, tak ti to koupíme v tom dipu, nebo hodně oblíbené teďko ty dynamické DCA strategie podle nějakých indikátorů, pak když tak rozeberem víc. A další dvě strategie, tak to máme grid strategii pro obchodování cenové volatility, takže takový jako nejjednodušší trading, zase rozeberem potom a plánuje se teďko dokončení exit strategie. Takže se tam nějak sesunul. Tak počkej, teď si musím zvednout židli, ty vole. To jsem nechtěl. To tam necháme. To tam necháme, ty vole. Počkej. To tam nenecháme, všichni budou vědět, že jsem úplnej počkej, tady. A jo, necháme. Takže já jsem si tam chtěl dát ty nohy. No. A nějak jsem tam, asi si říkám, to sedím nějak nízko, musím si tu židli zvednout, počkej. Dobrý, tak to je vtipně se stříháš pak. Dobře, tak pokračuj. No. A čeká nás teda dokončení exit strategie teďko, takže taková poslední velká funkce, co nám tam chybí a zase chceme pomoct i s tou realizací zisku. Nechci říkat, jak to dělat, dáváme vlastně uživatelovi na výběr různý způsob výpočtu a realizace toho zisku, tak zase, aby z toho mohli odstranit ty emoce a neudělali nějakou chybu, třeba jako prodat moc toho bitcoinu zbytečně moc brzo a podobně. No. Dobrá. Doplním tady ještě, že ty integrované služby, které tam máme, tak máme tam hlavně ty české služby CoinMate a Anycoin, což jsou jako dvě asi nejrozšířenější tady vlastně burza a směnárna. A obecně doporučujeme uživatelům používat ty české služby. Bohužel jako hodně lidí za mnou přichází, to už jsou jako desítky příběhů, co jim zůstaly peníze někde na těch velkých zahraničních burzách. A samozřejmě i třeba při krachu FTX tam jako někdo něco nechal, že jo. Ale třeba i na Binance nebo na Coinbase, tak někdy zase přijde nový požadavek na nějaké ověření identity a teď neakceptujou ty dokumenty, co tam pošleš a táhne se to měsíce, protože si tam nedopíšeš ty podpory. Jo, takže opravdu doporučujeme používat tady ty české služby, které prostě dobře známe z té komunity, mají českou podporu, dá se tam zavolat a skutečně, když nastane nějaký ten problém, tak je jistota, že se to vyřeší. A vy jste měli spolupráci s nějakou zahraniční burzou? Já myslím, že jste měli Bitstamp nebo něco takového? Máme tam stále ještě Bitstamp a Binance, byl tam ještě Coinbase, ale to Coinbase Pro, ale to jak zrušili, převedli to na ten Coinbase Advanced Trade, tak to tam ještě nemáme, no. A taky byl prostě problém pro mě, já jsem ani nedokázal zaregistrovat na tu Coinbase. Jo, prostě tam nějak existoval ten můj e-mail, ale jako nebyl to můj. Já jsem se tam přihlásil, tam byl nějaký indický jméno prostě a nešla mi změnit ta identita, zablokovali mi účet a prostě jsem se tam nezaregistroval. Až pak, Coinbase mě zvalo tady na nějakou večeři, kdy jsme byli, já jsem tam o tom řekl a tak mi dali někoho kontakt a odblokovali to teda, takže už se můžu zaregistrovat, ale jako tohle je přesně ten případ, kdy ty chceš se stát něčím zákazníkem, použít tu službu a narazíš na něco, co ti to úplně znemožní. No. S tím souhlasím, že v rámci zahraničních těch burz bude určitě problém s tou komunikací a prostě v rámci tady zase toho Česka, tak to lidi chválí hodně, zejména třeba jakoby Anycoin, že ten support funguje 24/7, ale prostě odepíšou hnedka a je to takový, víš, že se na ně můžeš jako vyobrátit a víš, že to prostě funguje, což je super. Prosím tebe, teďka na konci minulého roku, tak vešla v platnost regulace MiCA. Se chci zeptat, jak má to na tebe nějaký dopad v rámci projektu Štosuj? Musíš teďka jakoby nějakým způsobem řešit ty nové regulace ohledně, nevím, peněz, kryptoměn a tak dále, nebo tě to jako nechává tak nějak mimo? Tak jak jsem popisoval, tak my se vlastně těch peněz, těch kryptoměn ani těch peněz vlastně vůbec nedotkneme. To se vlastně všechno děje na těch burzách, kde probíhají ty KYC a AML procesy a skutečně ty burzy musí mít důkladně prostě vyřešený tyhle ty procesy a tu licenci. My teď řešíme spíš, jak se tomu vyhnout, řekněme, takže chystáme si nějaké podklady
Ale vlastně jo, musíme se tím zabývat, řešíme to, aby to prostě bylo správný, respektive nějaký další možnosti, jak to vyřešit, aby to prostě nějak dávalo smysl. Jo, když to řeknu, prostě tyhle ty regulace jsou fakt oprus. Samozřejmě radost z toho nemám. Splníme, co jako budeme muset, asi to bude nějaký náklad navíc a starosti, ta byrokracie kolem toho, ale nás by to zas tolik vlastně dotknout nemělo. No. Ale úplně se vám to prostě nevyhne. Asi ne. No. Tak snad to bude všechno v pohodě. Jo. Ty jsi jinak nedávno psal, že jsi měl jeden takový problém s bankou, konkrétně z Raiffeisen Bank, že ti tam zrušili účty kvůli tomu, že něco děláš s Bitcoinem. Tak prosím tebe, můžeš nám trošičku vysvětlit, co se stalo? A to je právě ten nonsens, jo, kdy, jak jsem popisoval, opět jako my vůbec nepřicházíme s penězma těch uživatelů do styku. A u Raivky jsme měli firmní účet, protože jsme tenkrát měli ještě účet u Equabank, kde byly všechny ty burzy směnárny, pak to skoupila Raivka, tak všechny burzy směnárny prostě vyházely. Nás tam nechali, jsme byli nějak jako bez povšimnutí. No, ale pak jsem šel právě žádat o úvěr na to firmní auto, na toho nového Mustanga. A prostě druhý den, hele, úvěr zamítnut a rušíme vám účet. Přišla SMS-ka podle podmínek, blablabla, něco, a teď tam byla výpovědní lhůta asi měsíc a půl nebo něco takového, 2 měsíce. Takže prostě jsme museli všechno převést někam jinam. No a aspoň může začít ten veřejný roast, no, protože předtím jsme jako nechtěli nic říkat jako vůči Raivce, že jo, a jejímu podnikání někde. No a já nevím, jestli tam nějaký compliance úředník prostě si teda otevřel ty stránky a teď tam viděl, že o Bitcoin a tak dál a vůbec jako ho nezajímalo co, ale prostě krypto špatný, zavíráme účet. Jo, tohle je fakt postavený na hlavu. Je to blbost, no. Jo, přitom z toho účtu odchází peníze jako na servery, e-maily, pár jako kontraktorů tam platím. To ani my osobně, jako firma, tak si neposíláme peníze na burzu třeba, aby jsme tam nakupovali sami Bitcoin nebo něco obchodovali. Jo, chodí nám nějaký peníze z těch burz, protože vlastně s Anycoinem a CoinMate máme spolupráci, takže tam máme nějaký i příjem za ty objednávky provedených přes nás. Takže vlastně Anycoin a CoinMate se s náma dělí o část toho svýho poplatku, co normálně tam uživatel platí, tak to nám jednou za měsíc prostě přijde jedna částka jako z té burzy. Jo? A jako jestli tohle vadí, nevím. No očividně asi jo, zrovna Raivka je teda tady tím známá, že je taková hostilní vůči kryptoměnám. Nevím jenom, jestli tady v České republice, myslím si, že to bylo v Rakousku, že naopak měla nějakou spolupráci s Bitpandou, to už trvá rok, možná rok nebo 2, takže tam jako asi krypto jako nevadí, ale tady v Česku je to velký problém. A nejsi jako první, o kterém slyším, jo, takže to je tady ten postoj celkově těch bank vůči tomu vlastně, co děláš, nejenom ty, ale i ostatní, že nějakým způsobem chtějí investovat do těch kryptoměn a pošlou si to na tu burzu nebo obráceně z burzy na ten bankovní účet a hned se dostanou na nějaký buď blacklist, nebo prostě, kde jste vzali ty peníze a tak dále, tak mi přijde jako úplně strašnej a nemyslím si, že se to do budoucna jakoby bude, jenom, že se to bude zlepšovat. Na druhou stranu jsou tady banky, které jsou jakoby přívětivější k těm kryptoměnám, obecně se chválí FIO. Tam myslím, že... Jsme u FIA teďko. Jo. Tam myslím, že nikdy jakoby žádný problémy nebyly, ale tohle je jako... A tam jsi měl jenom firemní účet nebo i osobní? Jo, firemní jenom. Jenom firemní. A s osobním účtem jsem problém neměl nikdy. Ale co bylo ještě zajímavý, tak nám takhle vypověděla i smlouvu platební brána, The Pay. Používáme na platby jenom za ty naše digitální předplatný. Jo, čili zase ne žádný nákup kryptoměn, ale prostě měsíční předplatný, jako když si chceš zaplatit prostě YouTube Premium nebo Netflix nebo něco takového, tak můžeš platit třeba 150 Kč měsíčně za to Premium předplatný štosuj. No a teďko buď to jde platit jednorázovýma balíčkama, anebo měsíčně tou platbou kartou, že se to samo strhává každý měsíc. No a právě nějaký ten karetní acquirer těch Visa, Mastercard plateb, tak nám zrušil možnost platby tou kartou, takže tam zůstala možnost jenom bankovních převodů na tom The Pay, což třeba Slovák nezaplatí v korunách. A ještě 3 dny zpátky vrátili těm lidem peníze. Takže prostě ty lidi, co už si zaplatili to předplatný nebo ten balíček,
tak jim se vrátili peníze, ale my jsme jim to jako předplatný nechali, jo. No ale hlavně nám to úplně podělalo cashflow, protože tam bylo třeba už, já nevím, třeba 50 000 měsíčně, co měli lidi zaplacen ty předplatný a každý měsíc jsem věděl, že s tím můžu počítat. A najednou 0 prostě za ty předplatný, jo. Takže zase narychlo prostě měnit jinou bránu, integrovali jsme ten Stripe a teďkom zrovna minulý týden, myslím, tak jsme obnovovali ty karty měsíční kartou a znovu se to tam strádá, no je tam třeba 10 000 měsíčně zatím, jo, takže prostě i takováhle blbost nám prostě naruší to cashflow, no. No to věřím, ale já bych se zbláznil, jako kdybych měl tohle asi řešit. Mě spíš štve ten nerozum vlastně všech tady těch jako věcí, jak to funguje a dostáváme se asi jakoby k těm regulacím a tak dále. Já se tady nechci opakovat stále dokola, ale prostě to je to podnikání tady u nás, no. Jo. A taky přišlo mi jako v nich datovou schránkou nějaký 13stránkový AML dotazník z toho DPay, že mám vyplnit. To je úplně prostě formulář pro bankovní instituce, jo. A úplně nesmysly tam prostě, že jestli ty klienti, já nevím, obchodují se zbraněma, takovýhle věci, jo. Fakt 13 stránek, co řádka to nějaký políčko na vyplnění. To jsem napsala, sorry, to fakt vyplňovat nebudu. Jo, byly tam 2 ty dotazníky, nějaký kratší, jako docela rozumnej, ten jsem vyplnil. A pak tohle to fakt ne. A oni jako, no jako fakt to. A ne, fakt ne. Prostě. A poslal jsem normálně nějaké vyjádření z FAU, Finančního analytického úřadu, že to, jak takhle fungujeme, tak nespadáme po tu povinnou osobu. Že se nás netýkají ty AML KYC věci a tak, takže to jim řekli, no tak my jsme tu zhodnotili, tak jako OK. Dobrý, jo. A byl připravený tu integraci smazat, prostě jako tyhle ty buzerace jako bez prominutí už jsou mi nepříjemný, no. To věřím. Pojďme se přesunout k něčemu, nevím jestli příjemnějšímu aktuálně, ale pojďme si probrat aktuálně jakoby sentiment na trhu a můžeme se pobavit o té volatilitě, o těch emocích, tak jakým způsobem se teďka koukáš na trh a tady teďka vlastně poslední dobou tak vidíme, že ten Bitcoin lítá nahoru dolů třeba jako o 10 000. Já myslím, že jsme dokonce udělali nějakou tu God Candle, ne? Že jsme tam hitli těch 10 000. Já myslím, že 2krát byla nějaká zelená svíčka, ale jakože úplně od spodku, jako od low po high. Jo, nebylo to třeba od open do close, že tam byly taky ty knoty ještě jako velký, jo. Že to nebylo úplně od otevření do zavření. Takže 2 nějaké jaký byly, ale keď jsem to neuznal, prej. OK. No asi bychom si to představili ale trošku jinak. Lítá to, no. A hele, s tím Trumpem, jako to je šílená horská dráha a tak my jsme kovaný prostě z těch předešlých bull marketů, ale samozřejmě pořád pro ty nováčky, když to někdo kupoval kolem těch 100 000 a teď jsme spadli na 78 nebo něco takového teďko. Zase se tady straší s tarifama a tak dál. Ale mně už to je celkem jedno. Což jako nějakou predikci, jako co bude, nebo? Ne, spíš jsem tak přemýšlel třeba, jestli vidíš nějaký data třeba v rámci té grid strategie, jak to tam lítá, tak pokud někdo si tohle nastavil, dal si tam vlastně tady ty cenové hladiny, tak si myslím, že na tom docela hezky jako za to. Zaobchodoval. Jako, teď ta volatilita právě ta grid strategie, která vydělá na té volatilitě, tak jako vlastně funguje moc dobře. Já jsem vlastně rád, že to jde i níž, protože ty lidi vlastně obchodují ty peníze několikrát, jo. Vždycky, když to roste, tak prodají, když to klesá, tak zase nakupují zpátky, takže dost lidí naštosovalo teďko zase cestu zpátky, někdo má ten grid zapnutý až vejš, takže zase teďko přichází do té fáze akumulace, prostě štosování a zase bude obchodovat až někde vejš, jo. Jinak, já si myslím, že to je běžný průběh takový toho bull marketu, že když se podíváme na ty předešlý cykly, tak tam taky byly třeba i 5-30% korekcí. V tom minulém, myslím, byla dokonce 50% pokles mezi těma 2 velkýma vrcholama. To bylo ale na základě fundamentu toho, že zakázali těžbu v Číně. Takže tam to bylo opravdu jako, řekl bych, zlý. Jo. Ale jako zmátořilo se to, popravdě jsem to nečekal, že se to vrátí nazpátek. Osobně si myslím, že kdyby se tohle nestalo, kdyby nenastal ten zákaz, tak bychom těch 100 000 možná dali už v tom minulém. Tam jsme se dostali nějakých 60, 65 69, a pak 69. Jo, první 65, no. Tak jsem si říkal, že to fakt to našlo tu sílu a opravdu to vyrostlo až po tom půl roce, myslím. Tak se to vrátilo znova a ještě to šlo jako na těch 69 nebo něco takového. Viděl jsem nějaký porovnání teď, když právě Trump v tom roce 2016 nastoupil do úřadu a taky ohlašoval nějaký ty tarify a tak dále, tak ten akciový trh vypadal úplně stejně jako teďko, že tam byl takhle nějaký prostě propad a pak se to nějak urovnalo, uklidnilo a jelo se dál. Jo, asi jako s nějakou větší pravděpodobností si troufnu
říct, nebo můj předpoklad je, že ten bull market prostě pojede dál. Jo, takže teďko na těch 80 000 vlastně super příležitost ještě na nákup. Jo, samozřejmě může se to zhroutit, může přijít recese, může, já nevím, Čína vlítnout na Tajván, začnou tady lítat atomovky, prostě nějaký takový Black Swan event samozřejmě tím zahýbe, no tak prostě budou větší slevy, no. Jo, není to jenom určitě o těch tarifech, nebo takhle, je to i o té geopolitice, která prostě tam samozřejmě hraje velkou roli a nikdo neví, co bude, no. Nicméně je fajn mít teda nějakou tu strategii, a teď nemyslím konkrétně třeba jenom přes času, ale obecně mít to nastavený, že tohle je třeba nějaká moje opravdu železná rezerva, na kterou nešáhnu, nebo kterou mám v případě toho, že bude opravdu nějaký průser, že ten Bitcoin budu potřebovat. A jestli se rozhodnu udělat nějakou DCA strategii od nějaký ceny, nebo budu pokračovat jakoby neustále, to už si asi každý musí zhodnotit sám. Ale je fajn nad tím přemýšlet a mít v tom tak jakoby předem jasno a nereagovat vyloženě jenom na základě těch výkyvů, té volatility a rozhodovat se tady a teď. Prostě teď to spadlo, no tak teď to asi prodám, nebo teď to asi jako koupím, ale mít to asi předem nastavený. Byť samozřejmě, kdo to říká Mike Tyson, všichni mají plán, než dostanou jako ránu, že jo. Takže ono, všichni mají plán, ale pak, když přijde na akorát, tak samozřejmě ten člověk na to koukne a řekne si, hele, tyjo, nejsem si úplně jistý, jestli to chci udělat nebo ne. Jo. Hele, zase podle mě ta edukace plus automatizace, jo. My když už jsme prostě přesvědčení bitcoineři, tak ty poklasy vnímáme jako příležitosti. Jo, a pokud někdo přemýšlí o realizaci toho zisku, tak zase může pomoct ta automatizace, protože ty si jako můžeš říct, nebo předtím, když už jsme byli přes 100K, že, tak původně jsem měl plán, dobře, tak na 95 něco prodám, na 105 něco prodám. No a teď to tam doleze a je sakra těžký stisknout to tlačítko prostě ručně. Jo, takže zase, když máš ten plán a automatizuješ to, máš ten Bitcoin připravený a tam se ti prostě naplní ten limit order, tak z toho vynecháváš ty emoce. Jo, protože přesně my jsme dolezli na 109 a ty si řekneš, počkám ještě na 120, že jo. A teď jsme na 80, jo, takže jo, jsem za to mít plán. Určitě, souhlasím. Pojďme se pobavit možná o tom DCAčku. Přijde ti to jako nejlepší nákupní strategie v rámci toho Bitcoinu, anebo obecně v rámci nějakých jako investičních aktiv, tak jak ty se koukáš na to DCA? Ale obecně jo, pro většinu lidí jo, zvlášť pro ty lidi, kteří přesně nechtějí časovat ten trh, nechtějí vlastně ležet dennodenně v nějakých grafech, analyzovat ty situace. Takže já si myslím, že začít s DCAčkem může kdokoliv, naprosto kdykoliv. A jedno, jestli jsme na vrcholu bull marketu nebo na dně bear marketu, prostě s tím štosováním může začít kdokoliv v jakýkoliv čas. A pak jsou samozřejmě lidi, kterým jako nestačí to jednoduché nastavení trvalého příkazu, jo, tady posílám 5000 měsíčně do Bitcoinu a jako nestarám se. Pak jsou lidi, kteří prostě to chtějí právě víc optimalizovat nebo to načasovat, nebo když je lepší příležitost, tak tam třeba přihodí něco víc, nebo, což je jako nejkomplikovanější, když nemáš jenom tu pravidelnou měsíční částku, co si tam ze svého cashflow můžeš dovolit odkládat, ale máš třeba i nějaké peníze bokem, máš prostě nějakou rezervu, nebo plácnou prodáš nějaký pozemek nebo jiný investiční byt a teď máš najednou balík peněz, tak teď podle toho, v jaký fázi toho trhu jsme, tak jak to tam rozložit. Jo? To nevím, jestli můžu říct, že jako kdybys rozkládal třeba 3 miliony měl teď, tak jestli je lepší si ty 3 miliony rozdělit prostě do DCAčka na půl roku, na rok, na 2, to prostě záleží na tom trhu. Jo? Takže tam je pak třeba lepší se s někým poradit a třeba nějak to zkonzultovat. A ne každý v tom leží prostě tak dlouho, aby to rozhodnutí dokázal udělat sám, takže třeba i s tímhle dokážu pomoct. No. Jde to DCAčko ještě nějakým způsobem vylepšit? Ty jsi tady vlastně hovořil o tom dynamickým jako DCA, to znamená, že když se to propadne trošičku víc, řekněme o těch 10-20%, tak vy jste schopní vlastně tady ty propady vychytat, což vám v rámci té strategie samozřejmě jako dost pomůže, nebo respektive ta výnosnost je tam potom vyšší. Přesně tak. Buď, že máš teda tu fixní částku, plácnu máš nejjednodušší jako příklad, jo, kupuješ za 1000 každý týden, tak kdyby v tom týdnu došlo k plácnu 3% poklesu, máš tam nastavenou tu limit strategii pro minus 3%, že si tě nakupuje, tak za tu 1000 fixní částku si tě nakupí v té slevě. Zase třeba na burze to má i efekt takovej, že
když se ti naplní ten limit order, tak tam jsou nižší fíčka, než za ten nákup za tu tržní cenu. Jo, takže vyděláš jako o něco víc tím, že platíš menší fíčko ty burze, ale pořád nakupuješ za fixní částku. Takže právě v tom prémium předplatní jsme udělali takovou dynamickou DCA strategii, která na základě nějakých indikátorů ti dokáže upravit tu investovanou částku. Takže neinvestuješ třeba 1000, ale když je větší příležitost, tak třeba 1200, 1300, 1500 nebo 10 000, když to dáš krát 10, jo, nastavíš tam nějaký jako maximální násobitel, případně i naopak, když je jako horší situace, tak můžeš snižovat tu investovanou částku. Jo, takže udělali jsme k tomu jako super backtest, takže se to jde vyzkoušet na těch historických datech a máme tam aktuálně 2 indikátory. Máme ten NUPL, znáš? Neřeknu ti, co to znamená, ale znám to. Je to ta nerealizovaná nějaká nebo realizovaná cena něco. Net Unrealized Profit Loss, takže vlastně podle on-chain dat, když se podíváš na všechny poslední UTXO, oproti tomu, kdy byly naposled přesunutý, tak jako nákup, prodej, prostě jak ten aktuální trh celý podle on-chainu je v plusu nebo v mínusu, jak jako nerealizovaný ztrátě nebo profitu. Jo. Je to jako hrubý takový odhad, ale jako pěkně to koreluje skrz ty bitcoinové cykly, že se ti to protne v nějakém jako procentuálním rozpětí, jo, jako jak jsou ty lidi v zisku nebo ve ztrátě. Protože když chtěl nějakou dynamickou strategii dělat jenom podle té absolutní částky, podle toho, jaká je cena bitcoinu, tak ti to nebude fungovat skrz ty cykly, protože každý cyklus jsme o nějaký patrovejš s tou cenou. Takže tady ten indikátor to pěkně jako roztáhne do jednoho rozmezí, který funguje skrz ty cykly. Takže je tam vlastně rozdělení na takové fáze, kdy byl nějaký jako úplně extrémní euforie, kdy prostě všichni byli jako strašně v plusu, pak nějaký, já teď nevím ty fáze, jak se jmenují, a pak je tam už prostě nějaká ta panika nebo prostě úplně kapitulace. Jo, takže to byly historicky ty nejlepší příležitosti k nákupu. Takže právě tady podle toho indikátoru v těch bear marketech to tam automaticky vlastně začne investovat větší částku. Jo, musíš mít teda na té burze nějaký balík peněz navíc, protože dopředu nevíš, za kolik se ti nakoupí. Ty můžeš jeden týden nakoupit za 1000, druhý za 1500, třetí prostě za 2000. Takže musíš mít takhle z čeho brát, on to tam prostě dosypávat. A na tom backtestu je vlastně hezky vidět, že tohle vlastně garantovaně ti vydělá víc bitcoinů za nižší průměrnou nákupní cenu. Protože když zkrátka nakupuješ za víc, když ta cena jde dolů, tak ti stahuje ta průměrná nákupní cena. Myslím, že podle toho backtestu třeba za poslední 3 roky to bylo třeba o 18% nižší ta nákupní cena a zároveň víc bitcoinu se nakoupil v těch slevách, takže pak při tom dalším růstu máš jako mnohonásobně, o dost víc je to procentuální zhodnocení a samozřejmě je to absolutní. Takže takhle to jde optimalizovat skrz ty bitcoinové cykly. A pak tam mám ještě ten oblíbený Fear and Greed Index, což je takový jako krátkodobý indikátor, který doporučujem třeba teď v tom bull marketu, protože on se rychlejš dokáže obracet ta chamtivost do toho strachu. Jo, třeba i teď v rámci toho bull marketu, tak teď jako obrovský strach, když jsme spadli na nějakých, 29% jenom, jo, ale teď ukazuje prostě velký strach, tak už teď to jako těm lidem investuje za větší částky a samozřejmě ten předpoklad toho, že ten bull market bude pokračovat, takže chceš využít tu krátkodobější korekci, ale kdyby se to mělo zvrhnout do nějakého bear marketu teďko, tak bude asi lepší přejít na ten NUPL, který funguje spíš jako dlouhodobě a nejvíc ti začne násobit ty částky až v tom bear marketu. Takže já si můžu vybrat, který ten indikátor si vyberu. Jo, přesně tak, můžeš to přepnout kdykoliv nebo upravit ty úrovně, maximální násobitele, vlastně jak si přeješ, jaký máš možnosti. Jo, to je zajímavé. Tohle je asi jako nejlepší způsob, co si myslím, jak to DCAčko optimalizovat. No. Jo, já sám jsem vlastně tady tu strategii zkoušel v rámci toho mýho experimentu, kde jsem kupoval ty cigarety každý den. Každý den jsem kupoval bitcoin za krabičku cigaret. A to jsi měl teda za fixní částku, že? To jste měl tu. To jsem měl měl jsem fixní částku a třeba po několika měsících jsem se vždycky koukal, kolik stojí prostě máčka a na základě toho jsem si zvednul cenu, takže jsem se dostal nějakých 125 nebo 129 ve finále na 150 a posledních pár nákupů jsem tam měl nějaký volný cash, tak jsem nakoupil asi týden jsem kupoval za 200. Ale to si myslím, že na tom experimentu jako nic extra nemění, nicméně já jsem začal nakupovat někdy ještě, když byl ten bear market, pořád to padalo
pak jsem vychytal vlastně celý to dno, co jsme měli 22, 23, možná něco takového. A potom, když to začalo růst, tak bylo přesně vidět, jak prostě ta cena letí nahoru, ale ta nákupní, nebo ta průměrná nákupní cena, tak se jako skoro nehybe, že to leze po takových opravdu plochých schodech nahoru. Že už jsem měl hodně nakoupeno doma, takže ty další nákupy vejš s tím tolik nepohnou. Přesně tak a bylo to jako hodně zajímavý a to zhodnocení prostě bylo krásný. Ale musím říct, že jsem měl jakoby dobrý timing. Jo. Což se zprvu nemuselo zdát, protože jsem kupoval, já jsem první měsíce byl ve ztrátě, třeba první 4, 5, 6. No ale jasně, ale jako nováček, který takhle začne a každý den kupuje a každý den koukáš vlastně, že tam prostě ti mizejí ty peníze. Jako, a ten právě skvělý na to, jak vidíš ten graf ty průměrné nákupní ceny a jak ti jde dolů, že každý ten nákup ti stáhne tu průměrnou nákupku dolů. Jsem nadšenkám, že jsem měl v prezentaci ten graf a takový mím u toho, že vlastně správní bitcoineři jsou rádi, když jsou ve ztrátě, jo, protože máš delší příležitost naštosovat levnější saty a stáhnout si tu průměrnou nákupku dolů. No. Jo, úplně s tím souhlasím. A my jsme tady nejeli, nebo ty jsi se bavil i o té edukaci Bitcoinu. Ty jsi autorem, řekněme taky projektu Proč Bitcoin.cz, kde jste vlastně spolupracovali s Kitsomem, natočili jste tam takový 4 hlavní videa, co to je Bitcoin, jak funguje, potom nějaké mýty o Bitcoinu a vlastně jste to pojali jako takovou vstupní bránu pro ty nováčky, aby vůbec věděli, co to ten Bitcoin, jak to funguje, proč by se o to měli zajímat a tak dále. Tak o tom bych se s tebou chtěl pobavit, jenom jestli je to jako finální verze, nebo plánujete něco novýho. Teďka, jestli můžu říct, my jsme se spolu bavili, plánujete něco, pracovní název je Atlas Bitcoinera, nebo nevím, jestli už je to finální. Tak jak jste na tom teďka jakoby s tou edukací? Jo, určitě ten Proč Bitcoin byl také jako středobod, nebo to první kontaktní místo, kam vlastně chceme posílat ty úplně nováčky, že opravdu napřed investujte 1 hodinu svýho času a puste si tady ty 4 videa po 15 minutách, kdy vám to pomůže jako přiblížit se tomu aha momentu, o čem ten Bitcoin vůbec je, jaký problém řeší a jaký je vlastně problém těch státních peněz, že jo, protože lidi pořád neví, jako, nebo třeba ani nerozumí ty inflaci, nebo proč vzniká, jaký to má dopad. A třeba tam jsou vysvětlen taky ty nejčastější mýty o Bitcoinu, co prostě čteš v těch titulkách na novinkách furt dokola, že jo, posledních 12 let. Já bych tady chtěl pozdravit jenom znásilnění Bitcoinu, který dává skvělý tady ty příspěvky na X, to mě často baví. Na X-ku, ten to dělá hodně dobře. No. Mimochodem, to je s náma taky. Jo, super. jo. Tak. Takže ten projekt vlastně vzniknul ve spolupráci s Kitsomem a nějakýma partnerama, právě těma burzama nebo Whalebooks, taky účetním softwarem. Tady jsme se na to nějak takhle poskládali a vlastně jsem vděčný, že vidím často lidi si to navzájem doporučovat třeba na těch sociálních sítích, na Facebooku nebo na Twitteru, když má někdo nějakou otázku nebo tak prostě sami lidi tam na ten pročbitcoin.cz ty nováčky posílají, takže to je skvělý. A samozřejmě je to pak jako navedený na štosu, jde tam třeba jako jednoduše založit to DCAčko. No ale jak jsem říkal, je to takový první krok, ale v té naší misi si představuju tu edukaci pojmout nějak víc komplexnější a určitě tady máme super příležitost už jako s tím rostoucím počtem uživatelů vlastně vychovávat si ty bitcoinery a vlastně furt noví lidi budou přicházet. Jo, a teď, když se zamyslíš, kam jako většinou posíláme ty lidi, jo, třeba máme nějaký knížky, jako ne, každý úplně chce číst knížky, máme skvělou sérii od co má úvod do Bitcoinu, ale prostě na někoho, když vyskočí ten playlist 80 videí po 20 minutách, kde běží ty Kitsomo mýmy, jak to je prostříhaný prostě, nebo se tam vykecává o růstu toho kanálu, že má 1000 odběratelů a tak a to jsem třeba posílal někoho jako vysvětlit na video vnitřní hodnota Bitcoinu a 2 minuty se tam Kitsom vykecává něco o tom kanálu, co s tím vůbec nesouvislo, tak ten člověk to vypne, jo. Takže já bych rád třeba začal dělat nějaký nový obsah, který bude opravdu jako strukturovaný jako s aktuálníma informacema a bude to nejenom třeba YouTube kanál, ale bude to mít i nějaký zázemí, právě nějaký web, který bude nějakým způsobem interaktivní, no i gamifikovaný, vlastně motivující pro toho člověka si tím projít a zabřednout do těch oblastí, které ho víc zajímají. Jo, takže si představu nějakou strukturu fakt jako edukačních modulů, zaměřený na konkrétní oblasti, těžba, self-custody, prostě trezor,
burzy, obecně nějaká třeba historie peněz, plán B, whatever, další jako oblasti a ten člověk si to bude moct projít, odškrtat, co viděl, no, zabookmarkovat si, k čemu se chce vrátit, třeba za to dostane nějakou odměnu na tom štosuj. Takže tohle bude velký projekt. Určitě na to nebudu stačit sám, tak já doufám, že letos budu mít nějakého parťáka na to. Co? Určitě. Určitě jo. Ale takže klidně rád zapojím prostě takhle další lidi, i protože ty edukaci se věnuje víc lidí a my vlastně dokážeme dát takhle i prostor, jak to dostat k těm dalším lidem, nebo jim třeba pomoct. To je nějaká synergie prostě těch různých edukačních projektů, takže vize je taková, aby právě, když jsou pořád ty samé otázky někde dokola na těch sociálních sítích a tak dál, tak hele, Atlas Bitcoinera, běž tam, no, konkrétně pošleš link na konkrétně tady to video, jako co to je seed, takže boom, tady máš seed, tady máš celý modul, jako jak fungují peněženky, jo, projdi si to v klidu a nechci to mít jako 20-minutový dlouhý vykecávací videa, ale fakt třeba do 5 minut, takové, prostě ta doba zrychluje, ty lidi jdou spíš po těch jako, řekněme, efektivních informacích, praktických, jo, takže chci to tak nějak držet efektivně. A s tím proč Bitcoin to dáš nějak dohromady, nebo ten proč Bitcoin jako bereš jako uzavřený projekt, který jako tady je a už se s tím dál nic dělat nebude? Já bych to chtěl trošku redesignovat, jako trošku nějaký modernější podobě to dá, ale ten koncept zůstane vlastně stejný, takhle. A může to být jako první krok před tím, než se dostaneš k tomu Atlasu Bitcoinera. Jo, že pořád bych asi směroval nováčky tady na proč Bitcoin jako první krok a pak to, co dál, tak když tě Bitcoin teda zajímá, tak můžeš tady přejít na Atlas Bitcoinera a tam jít víc do hloubky v těch oblastech, které tě zajímají. Mm-hmm. A vy jste ještě měli teďka nějakou spolupráci s aplikací Nekrachni. Tak tam jste se, nebo tam spolupracujete jakoby jakým způsobem, jak vy tam figurujete tady v rámci téhle aplikace? Jo, tak Nekrachni.cz tak je neziskovka, která se zabývá finančním vzděláváním mladých lidí, že jako pomáhá mladým lidem finančně dospět a oslovili mě tady na jedné konferenci, že dělají apku právě takhle pro generaci Z a že by tam chtěli nějaký obsah o kryptoměnách, že to frčí a tak já říkal, no jako kryptoměny ne, ale o Bitcoinu tam něco pomůžeme. Takže jsme se vlastně nabídli, že tam zafinancujeme vznik toho modulu, že s tím, že původně oni měli nějak dělat ten obsah a pak když jsme viděli nějaké třeba příspěvky na Instagram, co dával, tak to nedávalo moc smysl, tak jsme řekli, hele, my se ujmeme i toho obsahu a vlastně spolu s bitcoinerkou Zuzkou, tak jsme tam vytvořili ten modul, kde asi 17 kapitol, něco takového a opravdu jako velmi short form formou, prostě pár videí, nějaký checklisty, nějaký kvíz a tak během 15-20 minut to jde projít a zjistit jako to úplně nejdůležitější. Jo, takže to je úplně jako ještě zkrácená verze toho proč Bitcoin, kdy fakt to video má třeba 1,5 minuty, prostě jedno, jo. Takže nějaký jako mladý teenager, tak tohle zvládne jako hravě na té aplikaci Nekrachni.cz, mrkne na to, projede si ty videa a tak nějak bude aspoň trošičku znalý a bude vědět teda, co to ten Bitcoin je. Tak, jo, pak jsme tam odkázali dál jako na tu další edukaci, právě třeba na Bitpery, na ty knížky, na proč Bitcoin, ty videa, až to jsou na 21, ať se připojí do komunity a vlastně zajdou na Bitcoinový meetup. Tak. Super. No, pak tam jsou samozřejmě další moduly. Obecně to mířen na lidi, kteří třeba čerstvě vylezou ze střední školy a teď je čeká první nájem, první práce, první podnikání, daně, investice, jo, takže takhle obecně. Je to takový jakoby balíček všeho dohromady. Jsou tam tady ty investice, nějaká finanční gramotnost a tak dále. Teda. Jo. No a jedno z toho tam je teďko Bitcoin, jakože s podporou štosuj.cz a jak jsme to vymarketovali taky. Okay, to je super jako snahu mají takhle vůči těm mladým lidem, tak to jsem si řekl, že taky rádi podporíme. Jo, tak to je potřeba vlastně ty mladý edukovat. A bavili jsme se tady o tom na začátku, že ty mladí mají tu finanční, ne tíseň, ale... úzkost. Finanční úzkost, takže tohle za mě jako určitě dává smysl. Sice, nebo podle mě takových projektů bude víc, nevím, jaký to má jako prokliky, nebo jak moc jsou tady ty aplikace jako vidět, jo? Zatím moc ne, možná se to nějak rozjede, ale já jsem to ani nebral, že by se mi jako vrátila ta investice, já jsem
Já jsem to chtěl podpořit a prostě jsme to zafinancovali a bylo to super zkušenost jako podílet se na tom a zároveň i pro bitcoinerku Zuzku, se kterou jsme se potkali na Duškyho akademii pro bitcoinové edukátory. Jsme prošli tou akademii, že chceme vzdělávat lidi, tak ona se toho vlastně ujala, vzala si to na starost, já jsem tam vlastně dělal nějaký jako review a pak jsme to spolu jeli natočit k Honzovi Pavlusovi do BitClubu v Kolíně, v té kavárně. Koukal jsem. Jo. To byla ještě sranda, jsme nás zapomněli na jedno video, tak jsme ještě jedno video se Zuzkou narychlo dotáčeli před spuštěním u mě doma prostě. Já taky, že tam dělám takový pedi studio prostě s nějakýma poličkama a knížkama, tak jsme to dotočili u mě. Tak budeme vydávat ještě nějaký bloopery, jako nepovedený záběry z toho, tak bude sranda. No tak to jo, paráda. Pojďme se trošičku pobavit o nějakém vývoji Bitcoinu nebo pohledu na ten Bitcoin. Já jsem si tady zrovna dal self-custody. Jak ty se díváš vlastně na to, jakým způsobem se ten Bitcoin nebo ta bitcoinová komunita nebo ten obecně pohled na Bitcoin jakoby mění, jo, v rámci třeba toho self-custody, že já si pamatuju od svých začátků, někdy v roce 2017 a pár roků dál, kdy se vlastně tlačilo na to, že musíš mít ten Bitcoin u sebe, na té peněžence a tak dále, aby ti ho někdo nevzal, s čímž naprosto jakoby souhlasím, tam se nic nemění, ale aktuálně tady máme jakoby například ETF, máme tady různé aplikace, Bitcoin byl namízený třeba na Revolutu, stále je, ale myslel jsem to tak, že dřív třeba nešel vybrat, že ty jsi tam jako poslal peníze, měl jsi tam jenom nějakou jako expozici vůči ceně. Myslím si, že podobně to funguje i na typ sportu například, což jako tam mraky lidí sází, že jo, takže tam, když narazí na Bitcoin, tak pro ně asi není problém nějakým způsobem se vystavit tomu Bitcoinu. Ale přijde mi, že ty lidi tomu self-custody stále nedávají tu důležitost a nechávají si to právě na těch aplikacích. Řešili jsme to tady i v rámci těch krachů těch burz, který se prostě teďka dějou. Je to ani ne měsíc naspátek, co jsme tady měli ten Bybit, což je poměrně jakoby velká burza, kde došlo k tomu hacku v rámci, nebo stále zatím údajně teda Severní Korea. Takže jak ty se koukáš tady na ten narrativ toho spravování těch prostředků, respektive klíčů těmi třetími stranami, jak se na to díváš? Já si myslím, že self-custody je jako asi jedna z nejdůležitějších věcí toho Bitcoinu, že máme možnost skutečně vlastnit svůj nějaký digitální majetek. Takže jenom to jako, že ta možnost existuje a ten, kdo chce, ji může využít, tak to je naprosto klíčový. Jo, vlastně tohle, kdyby neexistovalo na Bitcoinu, tak Bitcoin není, že jo. To je ten problém, který Bitcoin řeší, že můžeme si sami ochránit vlastní digitální majetek. Samozřejmě tím, jak Bitcoin se adoptuje do dalších a dalších cílovek, tak ne pro všechny je tohleto řešení ideální nebo komfortní, nebo nechtějí třeba přebrat tu zodpovědnost. Jsou prostě zvyklí, že někdo tu zodpovědnost má za ně, ta banka nebo nějaká služba, riskují, že může se stát něco s tou službou, nebo když máš v bance víc jak kolik to je, něco přes 2 miliony a banka by zkrachla, že jo, tak prostě o něco přijdeš. Údajně. Takže hele, já si nebudu hejtit způsoby, které jako nejsou self-custody, pro někoho to dává smysl a vlastně je dobře, že i takovej člověk, pro kterýho to není, se k Bitcoinu jako takovému nějak dostane. Nebo aspoň k té expozici, že tam něco má a aspoň během toho, co už to drží někde v bance nebo na Revolutu, tak se může dovzdělat o tom, jak to teda funguje a jaký výhody nebo nevýhody by pro něj ta self-custody mohla mít a může se rozhodnout. Samozřejmě problém teoreticky může nastat, pokud by se nějak zpřísňovaly ty regulace nebo nějaký limity a teď najednou by to z těch služeb jako nešlo převést do té self-custody. Jo, takže asi více paranoidní lidi, řekněme, jdou tou self-custody prostě od začátku, vůbec tohleto nechtějí riskovat, ale to, že by, já nevím, státy začaly zabavovat bitcoiny z ETFek nebo z bank, z Revolutu, doufám, že se toho nedočkáme, snad ty lidi na tom nepohoří pak, no. Tak jako zažili jsme to se zlatem. Tohle prostě jako se stalo, je to, možnost, to je fakt. A samozřejmě jako může se to stát i s tím Bitcoinem, nikdo neví, no. A teď jde o to, ani nejde tak o tu pravděpodobnost, jako spíš o ten dopad, jaký to bude mít na tebe. To znamená, pokud bys tam měl, já to řeknu, 5-10%, tak tě to asi trápit nemusí.
ale mít všechny jakoby úspory v tom Bitcoinu ETF-ku, pokud tam máš nějaký jakoby velký stack, tak si myslím, že to vůbec jako, že to nedává smysl. A jak jsi říkal, je tady ta možnost a ty náklady pro tu vlastní držbu jsou dneska víceméně minimální. Samozřejmě jsou tam jakoby nějaký další aspekty, kdy se jako můžeš střelit do nohy, kdy se něco může stát, o tom se možná za chviličku pobavíme, ale ta možnost tady je a já osobně jsem spíš samozřejmě pro tu self-custody mít od sebe. Nicméně, ať si každý s tím dělá jakoby co chce, pokud je to, pokud někdo uzná, že pro mě je lepší, když to mám u někoho, kdo mi to hlídá, kdo mi to spravuje a řekne si, já mám klidný spaní, protože se bojím, že ztratím síť. Já jsem tady, že jo, točil vlastně pár měsíců nazpátek s tím, s Jirkou Vrubelem, jak vlastně láme ty peněženky na ten, co mi říkal za ty příběhy. Co se prostě lidi udělali s tím seedem, že ho nechal v kapse, teď se to vypralo. Takže to jsou takový, řekneš, to se mi nestane, ale to je fakt taková kravina, že se ti to prostě třeba stane. Taky měl jsem klienta na konzultaci prostě a vysvětluju, že o seed dělali jsme Shamira a dělali jsme passphrase a teď řeknu prostě všechny situace, co můžou nastat prostě. Přijdeš o PIN k trezoru, co udělat, že smazat, obnovit seed. Přijdeš o jeden z těch Shamirů, třeba plácnu máš 2 ze 3, o jeden přijdeš, tak už máš jenom 2. No, tak bylo lepší si udělat jako novej Shamir, prostě zase máš 2 ze 3, ať prostě neriskuješ to, že když přijdeš o ten druhý ze 3, tak už to neobnovíš, jo? Nebo můžeš přijít třeba o všechny 3 Shamiry, ale furt máš ten trezor, furt máš ten PIN. Takže prostě nová záloha, tak blablabla, teď jsem popsal všechny ty scénáře a teď říkám, co když zapomeneš passphrase? Ano, tak to obnovím takhle, no neobnovíš jak. Aha, ok, dobře. Takže nejdůležitější poselství, nesmíš zapomenout passphrase, jo. Samozřejmě píše za měsíc, vole, já stanu už dostane, to ukazuje 0, no. Že nezná passphrase, a teď a mu přesně říkám, tu passphrase si zapiš prostě přesně tak, jak je, nic nevymýšlej, někam si napiš, jinde od toho seedu a měj ji zapsanou. A on to zapsal nějak jinak, prostě něco tam měl, vymýšlel, že měl jen nějaký jako nápovědu, a prostě neměl to zapsané přesně a měli docela dlouhou s nějaká speciální znak, ale prostě nedostal se k tomu zatím. Takže možná půjdeme za Jirkou, protože nějaký hint jako k tomu máme, ale asi to bude potřeba jak brute forcenout. No. Určitě, jako Jirka to přesně řeší s těma klientama, hele, sedni si někam v klidu, zavzpomínej, co by to mohlo být, prostě přemýšlej, pohrab se trošičku v té hlavě a dáme to nějakým způsobem třeba dohromady. A jako pomáhá to, jo, jako takhle několikrát obnovil ty prostředky, samozřejmě ne vždycky, ale jiným způsobem se k tomu nedostaneš. Já si osobně si myslím, že ta passphrase jako právě z tady těch důvodů by nemělo být něco jako vyloženě těžkého. Může to být nějaký jako úplně obyčejný slovo, který si někde řeknu, může to být nějaký slovo z tvý oblíbený knížky na nějaký stránce něco, jako jo, že to nebude úplně zjevný, nedáš si tam jako rok narození svýho, nebo jméno svýho dítěte, že jo? Ale zase si tam nedáš něco jako dlouhý, třeba jako je právě ten seed, protože si tím zbytečně zvyšuješ to riziko, že to nějakým způsobem zapomeneš nebo se něco stane. No. Jo. Mimochodem taky to zvlášť doporučuji jako ty trezory s těma dotykovýma obrazovkama, kde když potřebuješ zadávat tu passphrase přímo na tom trezoru, tak jako vyťukávat to na tom Safe 3 třeba jako je fakt debilní. Jo, že jako chceš to vyťukávat prostě na tom dotykovém displeji, no. Takže passphrase? Passphrase, no. Přes klávesnici normálně. No to nechceš dělat právě na počítači, protože zase, kdybys měl hacknutý počítač a někdo ti koukal jako na klávesi, co mačkáš, tak to nechceš. Jo, takže fakt jako asi bych nešetřil na trezoru a prostě koupil buď T nebo Safe 5, nebo novej nějaký, až bude. Tak určitě s tou dotykovou obrazovkou zadá tu passphrase přímo na tom dotykovém trezoru. No. Určitě, kdybyste někdo přemýšleli o trezoru, tak dole pod videem budou affiliate linky a budu rád, když mě tím nákupem podpoříte. Takže 5 určitě souhlasím, super. 5. 2 5 třeba. 2 5 3, jasně. Plus toho nějaký ty backup Shamiry, jak se jmenuje, Trezor, Keep Metal, Shamir combo, 3 z 5. To byla objednávka za 20 000. No, jako to bude dobrá provize. Není to úplně, takhle, jako není to úplně davný, ale tak pokud tam máš jako miliony v tom, tak to se samozřejmě vyplatí. A určitě by jsem na tom nešetřil. Dobře, hele, tak jo, pojďme dál. Já bych přešel k otázkám od diváků
A první otázka, jak se Lubošovi včera podniká, jak moc velký pain to je? My jsme to tady nakousli, tak jestli chceš ještě něco k tomu doplnit. Jo, ale kromě té byrokracie, ohledně těch regulací, tak samozřejmě jako podnikatel, když máš SROčko, tak je tam taká ta typická byrokracie, prostě jako založení toho SROčka celkem OK, jednou za rok nějaká volná hromada, že jo, občas nějaká změna, teď musíš honit ty společníky a tu advokáta, nebo jak se to jmenuje, taky se nám to třeba nepovedlo na poprvé, tak prostě na dvakrát jsme něco posílali. No a pak takový ty větší starosti prostě s účetnictvím, že vždycky přijde nějaký nový jako use case, co děláš něco, nebo potřebuješ to vyjasnit a teď jako než se to udělá správně, nebo než to dobře naintegruje do toho účetního softwaru, třeba ta nová platební brána, teďko zase spoustu starostí kolem toho. A samozřejmě daně a tak dál. Ale vždycky je nejhorší to udělat poprvé a pak nějak už jedeš prostě furt to samý dokola, jo, ale vždycky ti něco vykolejí, právě nějaká změna, nebo někdo přijde s něčím, co najednou musíš splňovat a to je zase oprus, jo, nebo prostě ti někde zruší účet. No, jasně. Tak to je napřed, no. Hele, asi víc k tomu nemám. Je to nějaký nutný zlo k tomu, není to, když to vyvážíš s tou normální prací, když jsi zaměstnaný na HPP, jako všechny výhody, nevýhody, jaký to má, tak si to prostě musíš posoudit sám. Asi nejsem takový, jako že bych se zjišťoval moc, jak to funguje v tom zahraničí, jestli by nemělo třeba smysl víc dělat tu firmu jako v jiném státě. Mimochodem je to jedna z možností, že kdyby tady ty EU regulace jako byly nějaký jako fakt špatný, tak vysunou tu firmu někam mimo Evropskou unii, takže možná to budeme zjišťovat, ale já doufám, že k tomu nedojde a snad jak se jako narovnávají ty podmínky tady, tak snad jako někdo rozumnej řekne, že jako dělat MIKu, prostě plnou licenci tady pro projekt, kde je jeden člověk. Jako, já jsem furt jako sám full time, jo, ale pár kontraktorů prostě po večerech, po víkendech. Tak jako, že to fakt nemá smysl dělat, no. Uvidíme. A mimochodem třeba v rámci těch, nebo z důvodu těch regulací, tak odešlo několik firm třeba ze Slovenska, takhle co evidují. Myslím, že to byli nějací provozovatele bitcoinových automatů a ještě někdo. Juraj Bednar s nima měl podcast, odešli do Panamy přímo, jestli se nepletu někam. Jo, že tam je to Slovensko, tam to je trošičku samozřejmě jiný, horší než tady obecně. Takže tam už možná ty podmínky byly takový neúnosný, až to ty lidi nebo ty podnikatele donutilo jakoby odejít, ale bohužel děje se to, tak uvidíme, snad to tady nebude tak horký. Další otázka, jak se díváš na non-KYC a KYC Bitcoin? To je velký téma. Dost lidí, zvlášť na začátku ŠTOSu se na to ptalo, jestli bude nějaká možnost non-KYC, ale to prostě online automatizovat nejde. Jo, nebo ne nějak rozumně, pohodlně, prostě naprosto respektuju, že třeba někdo se KYC nechce ani dotknout. Jo, asi nemusíme rozebírat tady na tvém kanále jako všechny ty důvody, ale úplně v pohodě, někdo si to řeší prostě přes Vexel, přes Bitcoin maty, Gecko trafiky, další a má to fakt striktně, že KYC nikde nedá. OK. Pak já si myslím, že je dobrý asi mít jako obě ty hromádky, že máš nějakou tu ofiko někde z KYC, samozřejmě ideálně se self-custody, takže neřešíš to riziko, že by tě o to někdo připravil, ale máš prostě někde ten svůj záznam o tom. Zase s tím, jak se narovnaly tady v Česku podmínky, s tím třeba s akciema, s časem hodnotovým testem, tak možná ubyl jeden z těch důvodů pro to non-KYC, řekněme pro lidi, kteří se chtěli třeba jenom vyhnout těm daním, ale samozřejmě někdo fakt nechce mít ten záznam, OK. Což jen třeba pro případ, že by ten Bitcoin opravdu nějak jako raketově rost, tak by eventuálně mohl být problém jako utrácet ty peníze z toho non-KYC Bitcoinu, když máš fakt mimo ten záznam systém, ale nemáš jak to dostat čistě zase zpátky na ten účet elektronicky. Takže plánuji si takhle nějak jako exitovat tu svoji KYC hromádku, normálně přes bankovní účet, ale i já sám mám prostě někde vedle nějakou non-KYC hromádku a třeba typicky přes Lightning prostě utrácím bez KYC a jsou prostě menší platby a nějaký tisíce to snad nikdo řešit nebude, no. Jo, no mimochodem teďka vlastně s tím schváleným časovým testem a hodnotovým testem, tak ty můžeš vlastně utratit kolik 100 000 korun za rok?
Jo, do 100 000, ale pozor, jakmile utratíš více jak 100 000, tak není žádný hodnotový test, musíš jako to celý danit, respektive kdyby to si vzal ty více jak 3 roky starý, více jak 3 roky starý hromádky, tak to je časovému testu, ale fakt, když překročíš ten příjem více jak 100 000 za rok, tak ten hodnotový test jako vůbec neplatí. Jo. Takže na to si dávat pozor, ale můžeš to vlastně využít tady tím způsobem, jako ta možnost tady teďka s tím hodnotovým testem je, což je fajn. Když někdo jenom hodluje, vůbec jako nechce nic exitovat, ale do těch 100 000 ročně něco takhle utratí, tak ten hodnotový test na to funguje dobře. Takže když jdeš prostě v obden někam do restaurace, dáš si večeři za líťo, tak jako přes Querco. Využíváš Querco vůbec takhle v restauracích? Párkrát jsem to použil, spíš radši platím tam, kde vím, že ten obchodník si nechává ten Bitcoin, takže to Querco je super pro lidi, co prostě chtějí platit těm Bitcoinem všude, ale vlastně je jim jedno, co se s tím stane. Já to spíš beru jako podporu to adopce těch obchodníků jako takových, než jako adopci mojí, že můžu zaplatit tím Bitcoinem. Takže moc často neplatím, ale jako když je možnost, tak jo. Jinak jenom k tomu KYC, já to mám vlastně úplně stejně jako ty, mám taky víceméně 2 hromádky. Od KYC spíš jakoby zrazuju, spíš se snažím těm lidem vysvětlit, jaký to má ty negativní konotace, které jsou s tím spojený, většinou jde právě jakoby o ten záznam, kde ty vlastně nevíš, co to v budoucnu pro toho člověka může znamenat, ať je to nějaká krádež jako identity. My jsme se o tom teďka i bavili v rozhovoru s Radimem Kozubem z Blockchain Legal a s Pavlem Luptákem, kde jsme tam právě řešili ten časový hodnotový test a bavili jsme se o těch výhodách, nevýhodách KYC a tak dále. Takže to mám na kanálu, to se klidně můžete podívat, ale asi je to stejný jako s tím custody, že prostě to KYC tady je, nezmizí, už tady prostě jako zůstane a ať se nám to líbí nebo ne, tak to tady jakoby prostě bude a buď se s tím nějak ty lidi naučí pracovat a nebo na to budou nadávat jakoby pořád, Dobře, a pojďme ještě tady mám jednu otázku. Jak řešíš obsek? Jsi v pohodě s SPZ-kou na svém Mustangu? Nepřijde ti to jako potenciální riziko? Jo, jako je to lehce kontroverzní, dá se o tom povídat určitě. Já jsem nechtěl na SPZ něco jako BTC nebo Bitcoin, něco. Takže já jsem vymyslel na SPZ-ku, mám tam 21M limit, takže ten, kdo ví, tak jako pozná, o co jde a ten, kdo neví, tak se zeptá a něco se dozví. Jo. Pro mě taky jako conversation starter, když s tím Mustangem jedu třeba na nějaký track day nebo na nějaký sraz amerických aut a teď se lidi koukají a zeptají se na tu SPZ-ku. Jo. Tak vlastně to je způsob toho orange pilování a ten limit 21 milionů bitcoinů jako je jedno z těch nejzásadnějších témat. Že jo. A rozdílů oproti tomu fiatovému světu, kde prostě ta finanční zásoba roste exponenciálně do nekonečna. Jo, takže teď to auto prostě v oranžový křiklavý je vidět, je to součást teďko nějakého, řekněme, mýho osobního brandu, že já mám velkou vášeň pro řízení, závodění, jezdím od dětství prostě motokárový závody, to auto tahám na okruh, fakt jsem v té komunitě, řekněme, autičkářů nebo petrolheadů. Takže je to i způsob náboru dalších klientů nebo nějaký spoluprací. Ale jo, křičí to a je otázka, když třeba ten Bitcoin právě začne růst, jako nějak výraznějš, tak jak bitcoineři možná budou víc a víc řešit ten obsek, to asi budete probírat i s Honzou Marvanem v rámci toho tvýho plánu B, tak když to jenom nějak shrnu, tak možná přijde čas na to, kdy ty bitcoineři budou radši upřednostňovat být nevidět. A pro mě teď jsem prostě ve fázi, kdy já potřebuji být vidět a šířit nějak povědomí o tom bitcoinu až to svůj a vlastně přilákávat ty nový lidi, ale třeba přijde čas, kdy se budu chtít víc stáhnout. Jo, díky za odpověď. Ono, když prostě něco děláš s tím bitcoinem, ať je to vlastně tvoje podnikání, nebo děláš prostě content jako já, tak ono moc nejde jako to vynechat, že jo, vlastně v rámci té tvojí persony a úplně to stišit, jo, aby to nebylo vůbec vidět, prostě za mě to úplně jako nejde a musíš nějakým způsobem
vyvážit potom jakoby ty potenciální rizika a dávat si na to pozor. Jo. Určitě, jako když si představíš někoho, kdo by chtěl edukovat o Bitcoinu a měl třeba jenom nějaký YouTube kanál, kde by vůbec nebyl vidět, byl anonymní, vůbec jako nevíš, kdo to je, tak to nebude mít takovej dosah, nebo mít takový impact na ty lidi. Prostě lidi chtějí vidět tu tvář, spojit si to s někým, znát třeba i jako ten jeho nějaký osobní příběh nebo něco z toho soukromého života, poslechnout si ho na těch podcastech a tak, že já třeba i to štosuj buduju hodně jako na tom svém jménu, obličeji a prostě těch zážitcích kolem, že prostě štosuj není nějaká prostě firma tady, ale je to Luboš, no. Nebo občas se mi vyčítá jako na X-ku, že tam dávám jako nějaké věci jako z osobního života, že by tam lidi chtěli třeba jako jenom ten Bitcoin nebo jako jenom štosuj, ale dělal jsem si nějakou anketu, jako většina je s tím v pohodě. A myslíš v rámci tvýho profilu? Jo, že na X-ku právě dávám něco třeba s tím Mustangem, se synem prostě, nebo nevím, táhle z Dubaje nějaký věci a whatever, je to prostě moje sdělení. Já sdílím tu svoji vášeň, svůj život, jak přemýšlím nad tím Bitcoinem a každý si z toho vezme, co chce. No. To nebudu mít prostě čistě firemní profil. Ne? Jo. To je jako samozřejmě tvoje věc a mně se to líbí takhle, jak to je, že já jsem měl jakoby podobný dilema, jestli si nemám založit CryptoPlebs účet, ale nechal jsem to prostě pod tím svým osobním, na X-ku, nechal jsem to prostě pod Johnnym a jedu tam prostě víceméně všechno. A kolikrát ne, to jako minimálně, ale kolikrát tam napíšu i něco, co se jako netýká Bitcoinu. Jsem tam, je to sociální síť, jsem tam, tam prostě pořešíš svoje nějaký jako osobní věci nebo něco, co tě jakoby zajímá, protože jako ano, žijeme Bitcoinem, ale žijeme, jako máme i jiné věci, že jo, na starosti, zajímají nás jiné věci, takže já teda jako začal jsem to limitovat na tom X-ku a mám ještě Instagram, který sice má handle jako stosuj.cz, ale prostě jméno Luboš Kovařík, Bitcoin a Petrolhead a ten je víc osobnější a příspěvky, nebo hlavně storíčka, takový ty, co tam hodíš a mě za 24 hodin zmizí, tak jsou jako hodně z toho osobního života, jo, že třeba si tady jsem byl na nějakých motokárách, nebo tady se Štěpíkem prostě řídíme na PlayStationu Gran Turismo, jo, a tak. A sleduju. Jo. Ale jinak ten Instagram, to je zase něco jiného oproti tomu X-ku. To X mi přijde, nebo ten Twitter mi přijde takový jako úplně, já jsem s ním hrozně spokojený, mně se to líbí, jak to funguje, ten dosah je tam skvělej, to repostování, všechno a řešili jsme to tady taky jako několikrát s tama, když si jako X má téměř každej, kdo má nějakým způsobem co říct, mi přijde. A když si dobře poskládáš ten feed, tak máš jako ohromnou informační alfu v rámci v rychlosti a v rámci věcí, které tě zajímají. Ať jsou to finance, ať je to politika, ať je to, já nevím, ekonomie, cokoliv jako jinýho. Takže tohle si myslím, že tohle ten Instagram jakoby nemá úplně. A ty algoritmy fungujou jako úplně jinak, než to. Takže za mě prostě to X je v tomhle, to je moje hlavní sociální síť a jako Instagram tak jedu tak jako sporadicky, jsem tam něco dám, ale je to takový, je to prezentace vlastně jenom toho mýho kontentu, osobního tam nedávám téměř nic a když, tak už jenom vlastně do těch storyček, no. Jo. Dobře, my jsme tady nakousli tu exit strategii. Tak bychom se o ní mohli pobavit. A mám tady ještě napsáno slogan, protože sny se mají plnit. Co tím chtěl vlastník říci? Jo. Ale to jsem v párkrát jako někde na videích nebo na X-ku právě zmiňoval, že to je takový můj jako slogan, protože sny se mají plnit. A v tom jako zahrnutý, že není to jenom o tom hodlu. Jo, a jsme prostě každý v různý nějaký životní fázi a někdy nějaký, jako řekněme, toxičtější zástupci komunity, když jakmile se někde zmíníš o nějakém prodeji Bitcoinu, tak se ti tam sesypou jako, ne, prostě Bitcoin je ten exit, nebo prostě ne, hodl, prostě a jako, co to je, hodl až do smrti prostě a neužiješ si to nikdy, nebo tak prostě sakra, když nám ten Bitcoin roste, tak je za mě v pohodě si z toho něco vzít a uplatnit ty peníze někde právě do nějakého zážitku nebo zkušenosti nebo seberozvoje, prostě zase se posunout někam dál a může to být jako čistě materiální nebo něco, co tě prostě vnitřně obohatí nebo ti dá nějaký zážitek, který už tě prostě nikdo nevezme, jo, takže já nevím, přemýšlím, jestli bychom rozjížděli nějaký YouTube kanál nebo něco, takže jako tohle by mohlo jaký to motto, jako YouTubeři mývají na konci, že jo, co mi říká, že jo, pamatujte, že peníze nejsou všechno,
tak prostě za mě to bude, že ten Bitcoin pomáhá plnit ty sny. Jo, já s tebou úplně souhlasím a obecně na tu exit strategii mám takový jako svůj vlastní názor. My jsme mimochodem měli před rokem panelovku na CryptoBytu. Spolu, že jo, ještě s Pepou Tětkem, s Kitsomem a s Pavlem Jedobou. A jako Pepu Tětka jsem říkal. Jo. Kolik nás tam bylo teda hrom? 5? 5. A bavili jsme se o té exit strategii a tak nějak jsme se jako všichni shodli, že ten Bitcoin je ta exit strategie. Ale já si myslím, že to tak jako úplně není. A tvrzení, že Bitcoin je exit strategie, platí pouze pro určitou skupinu s určitým množstvím kapitálu. Jo. Takže to si myslím, ale to si asi probereme, to necháme na Hero Hero. Asi se rozebereme na Hero Hero jako ty jednotlivé situace nebo různý přístupy, vlastně jak různé cílovky k tomu přistupujou, protože jinak je to, když máš nějaký jako velký cash flow, jinak to je, když máš v tom Bitcoinu jako fakt málo, jinak to je, když už v tom Bitcoinu máš jako sakra hodně, jako vystačilo by ti to na x let života, tak prostě, nebo máš v tom jako 95% nějakého portfolia a nemáš nic jiného, jo, a chceš to třeba diverzifikovat už, když to zase roste, jo, takže to si všechno probereme pak. Dobře, tak my přejdeme pomalučku na Hero Hero. Já bych se tam potom ještě s tebou chtěl pobavit vlastně o tom, my jsme to tady trošičku nakousli, jak ty se vlastně díváš na ten Bitcoin, jakým způsobem se vyvíjí, takže my jsme tady přišli vlastně z toho self-custody na nějakou jako custody v rámci třetích stran, třeba jako jsou ty ETFK, kde ty si hezky zmínil, že to jde do té skupiny, řekněme, těch jako investorů klasických nebo finančníků, který jsou na správu v rámci jejich aktiv zvyklí právě tady tím způsobem, že akcie máš u brokera, zlato máš tamhle někde, máš k tomu nějaký certifikáty. Málo kdy to máš v té vlastní držbě a podle mě teďka vstupujeme i v rámci toho Bitcoinu do nějaké jako kolateralizace, když tady najedu třeba na právě Firefish. A my jsme se o tom spolu bavili, že ty si Firefish vyzkoušel, tak o tom bych se s tebou chtěl pobavit, to mi přijde jako zajímavý téma. Určitě bychom zmínili výlet do Dubaje, to jsem právě koukal na tvůj Instagram a to se mi teda hrozně líbilo, krásný výlet. Výlety, měl jsi tam i nějaký, jsi skákal s padákem nebo něco takového. Takže to vypadalo jakoby fakt hezky. Ty jsi tam byl v lednu? Leden jsi tam byl? Bylo to přes svátky, no. Přes svátky, já jsem se právě... Před Vánocema až přes Nový rok. Aha, tak to já jsem se právě vracel z Vietnamu. Já jsem se vracel z Vietnamu a koukal jsem na to a řekl jsem si, wow, jako to je pěkný. Mimochodem Dubaj je považovaný za nějakou jako kryptomeku nebo za zemi, kde to krypto jakoby hodně jede, tak o tom bych se s tebou chtěl pobavit. Říkám si. A bavili jsme se spolu taky nejenom o té exit strategii, ale chtěl bych pořešit i fáze jakoby nějaké nákupní strategie, respektive mně přijde, že to tak jako, jestli to souvisí s tou cenou nebo v rámci fáze toho cyklu, že já mám někdy pocit, že toho Bitcoinu mám jakoby málo. A on to asi nebude pocit, jako on to asi bude fakt. Nicméně někdy mám pocit, že prostě, že mám chuť jako na takový fire, že prostě mám chuť stáhnout jakoby svoje náklady, hodně se uskromnit a začít jako štosovat jako víc než to dělám. A pak co znamená mít jako dost Bitcoinu. A pak mám zase jako fáze, kdy to třeba právě naroste, že říkáš si, hele, teď je to jako v pohodě, teď si můžu jako vyhodit z kopejtka a už se jakoby nedržíš zpátky a vidím v tom taky nějaký emoce a říkám si, jestli je to správně, není to správně. Mám pár kamarádů, který když je bear market, tak se zbaví, neříkám veškerého svého majetku, ale jakoby hodně věcí. Tak přemýšlím třeba, jestli jako neprodáš Mustanga nebo něco takového, protože ty už to udělal jednou, že jo? Jednou jo, tak uvidíme, jestli tady ten Mustafa bude číslo 2. To jsem říkal na té panelovce o té exit strategii, ne? Že jsem vždycky v bull marketu koupím auto a v bear marketu ho prodám a když jsem to tam nazval, že jsem jako flipper out. Dobrý, flipper out, jo, ok. No dobře, tak jo, takže my se přesuneme na Hero Hero a ještě než se tam vydáme, tak vymyslíme něco. Tak oznámíme soutěž. Pokud se vám líbí Lubošův projekt Štosuj a ještě jste se nezaregistrovali, tak u mě dole v popisku videa najdete registrační link, který bude na 1 měsíc zdarma, kde získáte přístup premium, říkám to správně? Tak, měsíc toho premium předplatného zdarma. A ještě pro vás máme jednu soutěž, když dole okomentujete video, tak vyberu jeden komentář, který získá doživotní přístup na štosuj.cz
A to samé uděláme i na Hero Hero, kde kromě toho doživotního přístupu ještě získáte hodinovou konzultaci s Lubošem a můžete se pobavit o vaší exit strategii, nákupní strategii nebo cokoliv, co by vás v rámci Štosuj zajímalo. Tak. Je to tak v pohodě? Probereme to. Těším se. Super, paráda. My teda přecházíme na Hero Hero. Děkuji, že jste dokoukali až sem. Díky za vaši pozornost a vidíme se tam. Mějte se. Ahoj. Čau. Tak teď odhalíme to know-how a jak získat pasivní příjem z Bitcoinu. Jo, když už třeba v Bitcoinu máš víc, jak je třeba tvůj jeden roční plat a nějaký take profit by ti umožnilo třeba i na pár měsíců pustit práci, dát si prostě volno nebo rozjet své podnikání, tak jako může to začít dávat smysl. A hodně jsem třeba zvažoval prodat ten svůj byt. To jsme fakt byli na těch $16,000, to dno toho bear marketu. A teď jako obrovská nejistota. A tam ho zrovna nechceš prodat, že jo, dole. No. A ty přesně tam ho nechceš prodat, to je to, co jsi řešil ty. Jo. A naopak ho právě zastavíš a půjčíš si. Fakt se stane nějaký to státní FOMO nebo něco takového, že prostě se nezastavíme na 150 000, ale jako poletíme na 300, 400. Jako. Tam to podle mě dává smysl. Pro ně je ten Bitcoin exit strategie, protože oni mají life changing money, nehledě na to, jestli je bear market nebo bull market. Jsem si jako zkusil, že to chci fakt trávit efektivně, ten čas tam, a jako nevadí mi připlácet si za tu větší hodnotu toho zážitku nějakého. Se 4 lidma jsem se bavil před tím, kdo tam byli na té Burj Khalifě a všichni, tyjo, to bylo na hovno, ty fronty tam a to. Úplně zkažený ten zážitek, nic z toho nemají. Ty si připlatíš 2 a máš to úplně mega zážitek, jo.